Většina z vás asi zná americkou značku Thompson, hlavně díky jejím přestavcům, sedlovkám, ale méně z vás asi ví, že dělají i rámy, že mají titanového grevla a titanového trailbikea. Dneska to bude o grevlu a představíme si model Piedmont. Piedmont se to jmenuje podle oblasti v Georgii, protože Thompson sídlí v Georgii. Jsou tam krásný lisnatý lesy, tam borci jezdějí a tam to kolo vzniklo. Značka Thompson vznikla v roce 1981 ve Spojených státech a dodávala díly a komponenty pro letecký průmysl. V 90. letech zakladatel značky Ronnie začal vyrábět věci pro horský kola. Je k tomu docela hezká historka, kdy jeho dcera začala jezdit v nějakým amatérském týmu a on jako precizní strojař, který dodává do leteckého průmyslu, si stěžoval na to, že komponenty na kolech v 90. letech neodpovídají standardu, na který on je zvyklý. Takže někdo jen takhle sradně mu řekl, když to všechno umíš, tak si to udělej sám. A on udělal první sedlovku Thompson. Tak začala značka Thompson dělat i věci pro cyklistiku. Legendární sedlovky s krásným precizním zámkem, z hliníku, legendární představce, všechno dělané metodou CNC. Takže udělali titanového grevla na 700 kolech, s tím, že světlost pneumatik je tam do nějakých 43 mm, my máme vyzkušených i 45, jsme tam měli pirelky, úplně krásně se to tam vešlo, ale ideálně za mě někde 40-43 mm. Ten rám je dostatečně pohodlný na to, abyste tam museli dávat nějaký super velký gumy. Finish toho rámu je surový titan, kdy to kolo je jaký matný a všechny loga na tom jsou pískovaný. Takže to kolo je za mě hodně nadčasový a i za pár let bude pořád takhle hezký, protože jednoduchý, uzoučký trubičky, pěkný zpracování. Ten rám na někoho může působit celkem oldschoolově, ale má nový standardy, jednak ten střed T47, o kterém jsem mluvil, vzadu pevná osa 142 mm, konická hlava, prostě moderní kolo, ale lehce oldschoolovým designu.